Tak vítám vás zpět. Další na řadě je David Grudl z Lete 2.9. Už je tu nachystaný. Tak ahoj Davide. Čau. Tak já vás zdravím z Beskyd. Dneska jsem byl na výšlapu na nejvyšší horu tady a musel jsem se rychle vrátit, abych stihl vám povykládat o Laté. A jedu na datech, protože tady vůbec není wi a mám tady dvě čárky, tak jsem fakt jako zvědavý, jak to pojede, ale já doufám, že to nějak, že to bude v pohodě. Tak, vlastně letošní rok, který byl velmi specifický, tak byl taky specifický pro Laté, protože vyšly hnedka čtyři poměrně zásadní verze. A ta poslední, která vlastně vyšla teď, 2.9, tak je v ní obrovská spousta novinek a jsou tam některé věci, které, řekl bych, docela jako zásadně mění pohled na to, jak vůbec rozložit stránky, jak pracovat s blokama a tak dále. Tak já jsem o tom psal i nějaký články, takže vlastně můžete se tyhle ty věci dočíst na webu. Takže tohleto video je především pro lidi, co neumí číst. A první věc, kterou vám tady ukážu, tak je, že v klauzuli for each můžete použít else, to znamená v případě, že tím polem nebo čím iterujete, tak tam nebude vůbec žádná položka, tak se vám prostě vypíše jenom tady ta část else. Je, vlastně na tom je zajímavý, že to je jako z určitého pohledu docela praktická věc a že mě třeba, ale takových věcí je víc, jo. Já tady s vámi ukážu vlastně implementaci třeba téhleté věci, já tady jsem si schválně otevřel ten commit a nevím, jestli to podaří se něco zvětšit. A celá ta implementace spočívá vlastně v přidání tady těchto dvou řádků a tady povolení, že uvnitř for each může ten else být. Jo. Zbytek už jsou jenom testy tady na to. Že občas je jako zajímavý, že nějaká funkcionalita, která může být jako docela velmi užitečná, tak skutečně je to jenom o drobnosti, jak se to dá do toho Laté dostat. Takže když jsme u těch cyklů, tak ještě zmíním, existuje taková věc, jmenuje se to skip if. Vy totiž v cyklech můžete používat, tak jak je v PHP, můžete používat break a continue, ale je to napsáno jako break if, continue if, protože to dáte vždycky tu podmínku, kdy se to má přeskočit. Jenomže když budete pokud v cyklu používáte ten iterator counter, tak když přeskakujete položky, tak ten iterátor se stejně jako zvyšuje, takže by tam vznikaly díry. Jo. Vlastně problém by byl i v tom, že kdybyste třeba, dejme tomu, přeskočili úplně všechny položky, které tam jsou, tak stejně ten iterátor by se zvedl a ono by se vám potom nevypsalo ani to else for eachové. Takže z toho důvodu tady existuje vlastně kvůli zachování kompatibilitě ten continue if funguje stále stejně, že prostě nemění hodnotu toho counteru nebo respektive tato nerespektuje a ten skip if, když se to přeskočí, tak ten counter se neinkrementuje. Takže to pořadí bude, i když přeskakuje ty lidi, tak ty čísla půjdou prostě. Já se omlouvám, zdá se, že máme problémy s připojením. Tak dejte nám chviličku, prosím. Já se omlouvám.
na chviličku, prosím. Jsme zpět? Tak a já předávám slovo Davidovi. Jsme zpět. Porucha nebyla na vašem přijímači. A, takže pojďme dál. Když jsme u těch iterátorů, tak ještě možnost, v případě, že máte víc iterací for each zanořený do sebe, tak to je proměnné iterátor, která patří k tomu nadřazenému iterátoru, se můžete dostat přes tady ten parent. Samozřejmě, kdyby těch cyklů tam bylo víc, tak můžete prostě víckrát zavolat parent a třeba vypsat právě ten counter, nebo případně existuje tam i counter počtený od nuly, tak je tam ještě counter nula. Tak teďka taková věc, která už jako trošku je důležitá, vlastně věc, kterou doteďka Latte nějak neřešilo, tak možnost, že v šabloně nastane nějaká chybová, nějaký chybový stav. Protože obvykle se to řešilo tak, že vy jste vlastně do té šablony nasypali data. Jo. Jo. Vypnu to. Tak. Jo. Většinou prosím bývá zvyk, že si do té šablony natáhnete data, už které získáte z databáze a tak dále, a kde se třeba úplně nepředpokládá, že by v té šabloně mohla nastat výjimka. Ale samozřejmě jsou situace, kdy naopak může třeba vy ty data v podstatě můžete nechat asynchronně stahovat a teprve při vykreslování šablony si zjistí, že ty data třeba nejsou nebo něco takového. A může vám vyletět výjimka. Jo? Tak tady je třeba příklad, že se natahují nějaký tweety a vlastně teďka se to Latte umí zotavit z té situace, že vy to obalíte do bloku try/try a v případě, že tady v této části vyletí výjimka, tak se vypíše tady ta část, co je v else. Samozřejmě nemusí tam být, pokud nechcete vypisovat nic, tak tam ta else část nebude. A pokračuje se dál vykreslením šablony. No, takže nevykreslí se ani třeba část toho UL, prostě celá ta, celý ten blok, co je tady v tom try, se zahodí a vykreslí se jenom tady to else. Můžete si dokonce na to vytvořit jako vlastní handler, který může, je příklad toho kódu, který vám bude tyhle ty chyby zpracovávat, zachycovat a můžete třeba logovat, abyste viděli, že takovým chybám dochází. K tomu je tady ještě možnost vlastně pomocí rollback přímo jako zrušit něco, jako kdybyste vyhodili výjimku. Prostě vy jako tady najednou zjistíte, že prostě těch tweetů je třeba málo, nebo to nechcete z nějakého důvodu vykreslovat, tak když prostě zvoláte rollback, tak se celá ta část tray zahodí a rovnou se vypíše prostě tady tahle ta část. Takže třeba dá se to používat v situaci, kdy vypisujete nějaký data z databáze, a třeba zjistíte, že v té tabulce vůbec žádný data nebyly, tak prostě na základě toho celou tu část rollbacknete. Něco podobného se dá tvořit i když píše if, vidíte, ale no. Ano. Slyším tě. Hele, víš co, já se zkusím teda přemístit do jiného pokoje, do jiné místnosti. Jo? Jo.
Dobrý, tak já půjdu asi k dalšímu tématu. A dalším tématem je vlastně otázka, jakým způsobem se dá pracovat s dědičností a s blokama. Takže samozřejmě základem je nějaký makro layout nebo extents, to je vlastně úplně to též. A obě dvě tady tyhle ty, to jsou aliasy. A tyhle makra fungují tím způsobem, že vlastně z té rodičovské šablony, můžeme ji tak říkat, natáhnou jednak všechny její bloky a taky její obsah, který vykreslí. Takže ta šablona toho potomka může ty jednotlivý bloky buď to doplní tam nějaký vlastní obsah, nebo je úplně přepsat a tak dále. Import funguje tak, že vám taky natáhne ty bloky z jiného souboru, ale vlastně natahuje jenom ty bloky. Jo, nenatahuje ten obsah, který natáhnete pomocí layoutu, ale natahuje skutečně jenom ty bloky. Pak je tu makro, které už je jako deprecated, je to z toho důvodu, že ten název prostě není vhodný. Ten název říká, že to inkluduje blok, ale ve skutečnosti to inkluduje file. A to je taková kombinace, že nainkludujete obsah toho souboru a zároveň natáhnete ty bloky. Tím, že ten název nebyl vhodný, tak prostě to makro bylo deprecated. Nicméně teďka už existuje tady proto náhrada. Já si to takhle tady posunu nahoru. Takže náhrada za ten include blok je vlastně tady tohleto makro, že dáte inkludovat soubor a jenom tady uvedete, že to chcete inkludovat i včetně bloků. Tedy inkludování obsahu včetně bloků. No a další novinka, která tady je, tak je možnost inkludovat jeden obsah jednoho konkrétního bloku ze souboru. A vlastně tyhle ty první dvě věci byly vlaté, tak to bylo od jak živá, a tohle to jsou vlastně věci, které jsou teďka nové. Další věc, která je nová, tak je možnost používání makra embed, které funguje tak, že vám nainkluduje soubor, takže třeba tady mám artikel latte, já si ten soubor otevřu, podíváme se, jak on vypadá. A tady vidíme nějakou komponentu a ta komponenta má určitý místa, které jsou označeny jako bloky a my ty místa můžeme přepsat. Přepsat je nějakým vlastním obsahem. Co je zajímavé, tak já vlastně v nějakém místě své šablony se rozhodnu tady tuhletu věc inkludovat a zároveň v těle tady toho embed ty bloky přímo přepisuju. A je důležitý, že tyhle ty bloky, to, co je definováno v tom embed, skutečně existuje jenom pro potřebu přepsání tady toho artiklu. Takže třeba kdybych já tady měl vytvořený blok, který se bude jmenovat taky title, tak tady tenhle blok title nemá nic společného tady s tímhletím blokem. Jo? Prostě ten embed jenom přepisuje bloky uvnitř toho artiklu. Takže je to taková forma includu a zároveň je to něco jako extends include. Zatímco ten extends pracuje vlastně pro celou stránku. Jo? Ten extends nebo layout se použije pro celou tu stránku, tak ten embed je něco velmi podobného, ale pro jednu komponentu. Zároveň, jak vidíte, můžete tam poslat normálně proměnné, takže ty proměnné se potom v té šabloně tady někde využijí a pracuje se s nimi. Já ještě bych chtěl doplnit jednu věc, kterou připravuju, která ještě teda není oficiálně vydaná, že by existovalo makro, pravděpodobně by se to jmenovalo parameters, kde byste mohli uvést právě, že to třeba přijímá parametr, dejme tomu, že to bude array social. Tímto způsobem bylo možné vlastně označit, říct na tomu třeba i defaultní hodnotu a říct vlastně, jaký parametry tahle ta komponenta by přijímala. Říkám, zatím je to jenom v dev verzi, takže z toho důvodu i ten plugin to neumí a je to tady poškrtnuté červeně. Já jsem tady těmto věcem vytvořil vlastně celá úplně novou stránku v dokumentaci. Takže když si otevřete latte, otevřete si dokumentaci, tak tady najdete dědičnost šablon. A dědičnost šablon je fakt jako hodně dlouhá stránka, která popisuje, jak funguje ten layout, jo,
potom jak funguje více úrovňová, jak funguje dynamická. To je třeba taky vlastně novinka, jo? Že vy můžete tady zadat i výraz. Jo? Ten výraz můžete zadat jak v tom layoutu, tak i v dalších makrech, jako je include a tak dále. Jsou tu vždycky nějaký typy, vysvětleno, jak přesně fungují bloky, všechny varianty bloků. Tady dále je vysvětleno právě i import, jak funguje. A nakonec tady jsou ty jednotky, to znamená vysvětleno, jak funguje ten embed. A tady dole je úplně nějaký jako přehled rychlý příkladu použití, jak se ty věci dají použít. Takže na to zkuste se podívat, kdyby tam byly nějaké nejasnosti, budu rád za zpětnou vazbu k tomu. A vlastně dá se říct, že tady ten embed ve společnosti, nebo tahle ta kombinace, co tady vidíte, těch možností, jak vlastně inkludovat a pracovat s těma blokama, tak může jako dost výrazným způsobem změnit, jak k těm blokům přistupovat. Že ve chvíli, kdy budete fakt rozumět tomu, jak to funguje, jak se to používá, tak si myslím, že to může fakt jako změnit způsob, jak vlastně přistupujete, jak dělíte stránku na jednotlivý bloky a jak se dá ta znovu použitelnost využívat. Ona totiž ta dědičnost je výborná ve chvíli, kdy používáte pro něco, co má společnou strukturu, jo, co má prostě společnou začátek, konec a jenom ty vnitřky se nějakým způsobem mění, což právě na tom HTML se děje velmi často a tam se to dá výborně využít. Ještě společně s tou dynamikou, jo, tím, že vy můžete vlastně dynamicky říct, že třeba inkludujete soubor nebo blok, který je uložený v proměnné, tak kdybych já měl napsané jenom include a takhle block name, tak není úplně jasný, jestli ten include má inkludovat blok tohoto jména nebo je to soubor toho jména. Tak z toho důvodu je možné tady v případě používání právě té dynamiky doplnit tady to slovo, jestli je to blok nebo soubor. Takže je to pro určitou srozumitelnost, kdyby to nemuselo být jasné, můžete tam tohleto uvést. Tak a ještě k blokům jedna věc. Existuje možnost si bloky označit jako lokální. To jsou bloky, které nevstupují do té dědičnosti. Jo, občas se vám stane, že třeba vytvoříte si blok kvůli tomu, že ho potřebujete třeba použít na více místech v layoutu nebo něco takového, ale nechcete, aby ten blok bylo možné přepisovat, jo? Protože on k tomu není určen a mohlo by k tomu dojít omylem. Jo? Že třeba je to blok, který vypisuje nějakou strukturu a náhodou prostě v potomku bude podobně nebo stejně pojmenovaný blok a vy ten blok přepíšete a to nechcete. Takže to je něco podobné, jako když použijete privátní proměnou ve třídě. Označíte si to local a potom ten blok existuje jenom v rámci té šablony a ty ostatní šablony ho nevidí, je pro mě neviditelný. Tak, teďka na chvilku zpátky od bloků. Já tady zmíním v souvislosti vlastně s tím, že vychází PHP 8 a PHP 8 má match expression. Tak vlastně switch, který je v laté, tak funguje stejně jako ten match expression. On má jednak používá striktní porovnávání, takže to porovnání v tom case je prostě vždycky jako třírovnítkové. Zároveň nejsou tady žádný breaky, takže nemůžete zapomenout na break. A aby to vybralo fakt úplně stejně jako ten match, tak je možné, když bude tam víc hodnot, tak tomu case můžete oddělit čárkou. Takže vlastně ten match funguje úplně stejným způsobem jako novinka v PHP 8 switch. Ještě na chvilku se vrátím k blokům. U bloků máte nyní možnost deklarovat výchozí hodnoty proměnných, které se tady přijímají. Takže je to u značky define, kde definujete blok, můžete přijímat výchozí hodnoty. To je zase jedna z takových těch věcí, kterou jsem tady schválně si vyhodil jako ten commit, který to senka přidává, tak je vidět, že to je opět jako strašně vlastně jako jednoduchá záležitost. Že kolikrát je zajímavý, že třeba věc, která může pro někoho být velmi užitečná, se vlastně vyřeší jako třeba úpravou nebo drobnou modifikací pár řádků v latém. Co je novinka, tak pokud jste měli nějaký definy a v těch definech byly právě tyhle ty parametry, tak nebylo možné ty parametry volat pomocí jména. Jo? Nebylo možné přidávat třeba jenom do calls něco, jo? Vždycky to chtělo jenom pozičně, takže jako class, že uvedl prostě nějakou třídu a potom pozičně parametr do calls. Teďka je možné
ty parametry prostě uvádět i jménem. Tak, objevily se nějaké nové filtry. Ten filtr clamp vlastně omezí tu hodnotu, aby byla třeba ten level, aby byl minimálně 0 a maximálně 255. Dá se to používat taktéž jako funkce. Jo? Potom je tady filtr sort, který se třídí pole, takže to je spíš taková jako úplná drobnost. Mohli jste si všimnout, že já tady vlastně celou dobu používám syntax tady těch pojmenovaných argumentů, to znamená, přidávám parametry tady tímhletím šipečkou, jak by se píší pole, ale používám tady tu dvojtečku, protože je to vlastně syntax, kterou začala používat PHP 8 a ona vypadá strašně pěkně. Já si myslím, že v PHP 8 se, nebo v těch dalších verzích začne používat i třeba pro nějaký objektový literály a tak, že myslím, že budou mít velkou budoucnost, takže ji můžete používat vlastně nově i přímo v laté. Takže věci, které třeba include a link a tak, kde se prostě používala tahle ta array zápis, tak se tam dá používat prostě ten name argument. Tak věc, kterou jsem dával do laté před skoro rokem, to bylo někdy na jaře, tak byla podpora pro, jak se tomu říká, volitelné řetězení. A to je vlastně výraz, který když píšete, tak kdykoliv může skončit na tom, že ten prvek je nedefinovaný a v takovém případě se nevyhodnocuje dál, ale nevyhodí to ani výjimku. Jo? Takže pokud var je nul, tak prostě to dál nepokračuje, pokud prop je nul, tak to vyhodnocování dál nepokračuje a tak dále. Pak jsem zjistil, že vlastně tu stejnou věc zavedlo PHP, tak jsem z toho měl velkou radost, protože to je fakt jako příjemná věc. Ale později jsem zjistil, že PHP to implementuje trošku jiným způsobem než latem, protože ono se k tomu dá vlastně přistupovat tak, že ten operátor se ptá, jako jestli je definované var, tak v tom případě jo, pokračuju jako var, prop a tak dále. To znamená, ptáme se jako if set. A takhle já jsem vycházel třeba z implementace, jak to funguje v TypeScriptu a on to vlastně dělá tímhletím způsobem. Ale PHP to implementuje, takže se ptá, jestli to var není nul. Je tam dotaz na srovnání s tím nál. A to znamená, že rozdíl je v tom, že zatímco ta implementace, která byla v laté, tak kdyby ta proměnná var neexistovala, tak to projde bez jakékoliv chyby. Zatímco v PHP, když ta proměna nebude existovat, tak vám to vyhodí neexistující proměna. A to jsem si říkal, že bylo dobrý sjednotit. Takže já jsem to, vlastně jsem udělal takový BC break, ale myslím si, že to nebude jako ke škodě, protože ta záležitost je vlastně celkem nová. A sjednotil jsem chování, aby se to chovalo v tom latéčku úplně stejně, jako v tom PHP. Takže vy vlastně můžete tohle to používat klidně jako v PHP 7.1, můžete používat tady tohletu osmičkovou feature. Oni tomu říkají null safe operator, téhleté věci. No já jsem si říkal, že zároveň je možná škoda jako úplně vyhodit to chování s tím if set, že by se to mohlo hodit. Tak jsem vlastně přidal operátor, kde jsou ty otazníky dva. Tady ten dvojotazníkový operátor funguje tím, že se vlastně ptá na to if set. No, a tím pádem neexistující var nevyhodí chybu, nebo neexistující prvek v poli nevyhodí chybu. Takže vlastně tam existují teďka oba dva tyhle ty operátory, uvidíme, jestli to bude zajímavý a je to taková vlastně rozšíření na základě toho, jak vyšla verze PHP. Tak a tím jsme se dostali nakonec, tohle byl přehled novinek téhle aktuální současné verze. Já protože jsem protože povídání o tom, jakým způsobem používat třeba tu dědičnost a tak, to by bylo jako minimálně podle mě třeba na hodinu, jako to bych udělal třeba o tom nějaký díl příště, takže já se spíš vás tady skutečně odkážu na ten článek, abyste se podívali a rozhodně mě zajímá, jako pokud jsou tam některé věci, které vám připadou nesrozumitelné, nebo naopak najdete tam třeba, že tam nějaká věc chybí, nebo je tam něco špatně, nebo něco takového, tak bude fajn, když napíšete do fora, protože jde mi o to, aby ta dokumentace nete byla prostě dokonalá. A já si myslím, že ona už jako dneska z 90% je úplně špičková
ale je důležitý prostě jako k tomu mít tu zpětnou vazbu, jo? Protože člověk, když to napíše, tak samozřejmě je do toho nějakým způsobem ponořen a nedokáže úplně jako odhadnout, jestli ty věci jsou srozumitelné nebo ne pro někoho jiného. Já to poznám potom, když to přečtu po roce, ale nepoznám to, když to přečtu po týdnu, takže by se mi na to hodila nějaká zpětná vazba, jak se vám to pozdává, takže se na to mrkněte. Mělo by to být i v angličtině. Tak jo, díky za pozornost. Super, Davide, díky. Já zase poděkuju sponzorům Pecka Designu, Kreativní laboratoři a Grifartu.